Střední třída je dnes plná skvěle vybavených a kvalitních telefonů. O tom svědčí i dnešní výběrové video, ve kterém nás čekají podle naší redakce nejlepší telefony s cenou do 15 000 korun. Ať už mobil kupujete jako dárek nebo pro sebe, tak u těhle neuděláte chybu. Dnešní výběr zahajujeme absolutní novinkou v podobě Pixelu 8a, který byl představen před začátkem května. Jde o telefon, který osloví uživatele, že hledají kompaktní zařízení. Má totiž na dnešní poměry menší 6,1 palcový OLED displej, který se však řadí mezi špičku jemností, obnovací frekvencí i čitelností. Obdobně bychom mohli komentovat taky chipset Tensor G3, který ve vyšší střední třídě patří mezi nejlepší. 8 GB RAM zní dostatečně a stejně tak 256 GB úložiště. Konstrukčně je na tom Pixel 8a skvěle. Má hliníkové tělo, robustní zpracování a dostalo se i na zvýšenou odolnost proti vodě a prachu IP67. Líbí se nám i haptická odezva displeje a nutno podotknout, že patří mezi absolutně nejspolehlivější mezi konkurenty. U nového Pixelu 8a se můžete spolehnout na aktuální Android 14 a 7 let aktualizací. Systém tak budete mít aktuální i v roce 2031. Silnou stránkou mobilu jsou taky fotoaparáty, kdy hlavní i ultraširokouhlý objektiv produkují kvalitní snímky ve dne i v noci. Jistě oceníte 4K video s 60 snímky za vteřinu. Dobře si poměrně malý Pixel 8a vede i v oblasti výdrže, což už ale nejde říci o nabíjení, které je se svými 18 W spíše pomalé. Malou náplastí budíž podpora bezdrátového nabíjení. Celkově se však Pixel 8a řadí mezi nejlépe vybavené modely do 15 000 korun. Partnerem videa je mobil Pohotovost, kde na nový smartphone získáte prodlouženou 3letou záruku zcela zdarma. Dárek v hodnotě několika tisíc na vás čeká při koupi nového iPhoneu, Samsungu, Xiaomi, Motorola a Poco. Smartphony se zárukou 3 roky koupíte přímo na mp.cz nebo na kterékoliv ze 13 prodejen mobil Pohotovosti. Zájemce o větší telefon by mohla oslovit další letošní novinka v podobě Motorola Edge 50 Fusion. Jejíž displej narostl na 6,67 palců. Nadále jde o AMOLED s jemným rozlišením a dostatečně vysokým jasem. Zpracování je bytelné, i když je tedy rám plastový. Motorola dokonce nasadila odolnost IP68, která značí, že telefonu nevadí prach ani voda. Výkon je spíše průměrný vzhledem k nasazení chipsetu Snapdragon 7S generace 2, avšak pokud nechcete hrát ty nejnáročnější hry, neměl by vás nijak limitovat. Naopak oceníte například 0,5 TB úložiště a 12 GB ramku. Nechybí nejnovější systém Android 14 a výrobce slíbil 3 velké aktualizace a 4 roky bezpečnostních záplat, což je takový slušný průměr. Fotografická výbava stojí na hlavním snímači s 50 megapixely a optickou stabilizací obrazu. Nechybí ani solidní ultraširokouhlý objektiv s 13 megapixely. Výdrž zajišťuje baterie s kapacitou 5000 mAh. Navíc je podporováno velmi rychlé 68W nabíjení. Polovinu baterky dobijete již za pouhých 15 minut. Kaňkou na kráse je však absence bezdrátového nabíjení. Omluvit to může cena pod hranicí 12 000 korun. Nothing Phone 2 se snaží být originální. Částečně průhledným vzhledem skutečně zaujme. Potěší prémiové materiály a kvalitní zpracování. Odolnost pouze IP54 je však spíše zklamáním. Chuť si zaspravit nejenom diodami, které jsou na celé zadní straně, ale i povedeným OLED displejem s 6,7 palci. Radost ve tváři vám možná vykouzlí i Snapdragon 8 generace 1+, který je stále bývalým top modelem Qualcommu a má hodně výkonu. 12 GB operační paměť nebude připadat malá zřejmě nikomu a 256 GB úložiště je pěkným standardem. V tuto chvíli je v telefonu nejnovější Android 14 a ještě jej čekají 2 velké aktualizace, plus součtu 3 roky bezpečnostních záplat, které chodí každý druhý měsíc. Záda telefonu jsou domovem 2 50-megapixelových snímačů, které výsledky obstojí takřka ve všech podmínkách. Baterie s kapacitou 4700 mAh sice vypadá slaběji, ale opak je pravdou. Dvoudenní výdrž je téměř samozřejmostí. Nabíjení je pak umožněno 45 W a zabere přibližně 55 minut. Můžete nabíjet taky bezdrátově.
Za 14,5 tisíce korun tak získáte velmi dobře vybavený a vzhledem originální mobil. Jak možná tušíte, Galaxy S23 FE je takzvaně fanouškovskou edicí vlajkových modelů, u které se výrobce snaží nabídnout zajímavou výbavu za přiměřenou cenu. To se zpočátku u Galaxy S23 FE příliš nedařilo, ale rychlý pád ceny zajistil, že je z něj konečně zajímavá koupě. Spolehnout se můžete na kvalitní materiály, dobré zpracování a zvýšenou odolnost proti vodě a prachu IP68. Poměrně masivní rám a ostré přechody mezi ním a displejem jsou však důvodem, proč se telefon méně pohodlně drží v menších rukou. AMOLED displej je u Samsungu osvědčenou jistotou a zárukou kvality. Dojem však lehce kazí zbytečně velké rámečky. Rekordy ve výkonu Galaxy S23 FE sice netrhá, ale Exynos 2200 stačí i náročnějším uživatelům a netrpí přehříváním. 8GB ramka je dostatečná, naopak varianta se 128GB úložištěm, která se jediná vměstná pod hranici 15 000 korun, už příliš nepotěší. Zejména při sdělení, že s paměťovkami si telefon neporadí. V telefonu je nyní Android 14 a obdrží ještě 3 velké aktualizace a zhruba 4 roky bude dostávat nové bezpečnostní záplaty. Trumfem Samsungu jsou fotoaparáty. Najdeme na zádech hned 3 a kromě klasiky v podobě hlavního a ultraširokoulého objektivu je zde i teleobjektiv, který konkurence bohužel zpravidla nemá. Pokud tedy využíváte přibližování během focení, tak by vám Galaxy S23 FE neměl zmizet z výběru. A to i přesto, že spíše průměrná výdrž baterie je podtržena taky pomalejším nabíjením. Na pozitivní notu však musíme zakončit tím, že telefon podporuje bezdrátové nabíjení. Náročnější by mohlo zaujmout Xiaomi 13T. Lesklé tělo je dobře zpracováno, ale přitahuje opravdu extrémně otisky prstů. Nemusíte se obávat vody či prašného prostředí, neboť je plněn stupeň krytí IP68. Téměř 6,7-palcový AMOLED displej se chlubí jemným rozlišením a 144Hz obnovovací frekvencí. Dostatek výkonu i pro náročné hry přináší Dimensity 8200 Ultra a napomáhá mu 12GB ramka. Kvitujeme 256GB úložiště, neboť paměťovky do telefonu nedáte. V telefonu se nyní nachází Android 14 a nadstavba HyperOS, avšak do budoucna očekávejte ještě 3 velké aktualizace a 4 roky bezpečnostních záplat, to už jsme tady dneska slyšeli. Optimalizace je povedená, my se tak můžeme přesunout k foťákům. Tak trochu po vzoru Samsungu jsou zde 3 objektivy a mezi nimi nechybí ani teleobjektiv s dvojnásobným bezztrátovým zoomem. Hlavní 50-megapixelový snímač však mírně pokulhává během nočního focení. A u těch nedostatků můžeme ještě chvíli setrvat, protože telefon nemá bezdrátové nabíjení. Snaží se to však urovnat 67W drátovým nabíjením, kterým telefon dobijete za nějakých 42 minut, což je skvělé. Výdrž se pak pohybuje kolem 1,5 dne, samozřejmě v závislosti na používání. Cena Xiaomi 13T se dostala již pod 13 000 korun, čímž se drobné nedostatky dají omluvit. A to byly všechny telefony z dnešního výběru. Pokud jsme nějaký zajímavý kousek podle vás hanebně vynechali, tak ho určitě napište do komentářů a třeba tím ještě někomu pomůžete. Odkazy na jednotlivé telefony samozřejmě najdete přímo v popisu videa, kde máte všechno, co potřebujete vědět, no a já se na vás budu těšit u dalšího výběru nebo taky u dalšího videa na mobilenet.cz.